Paťo, jak moc náročné bylo dnešní utkání s Opavou? Tak jako jsme mohli vidět, tak náročné bylo dost. Mali jsme tam v prvom polčase šance, či už to byl Krmi alebo Ekpik, které jsme bohužel nevyužili a potom bylo těžší a těžší se dostat do toho, aby jsme nějaké další si vytvorili, takže jsem rád aspoň, že to dopadlo tak, že jsme vyhrali. Ten gol jsme střelili v 87. minutě. Jak náročné bylo zůstat trpělivý až tak do samotného závěru zápasu? Tak vždy si hovoríme, že musíme být trpezliví až do konca. Nikdy to není jednoduché, protože potom už ty situace se někdy řeší zbrklo, ale dneska nám pomohlo to, že tam nakonec byla penalta a že se nám podarilo vyhrát aspoň 1-0. Tu penaltu si proměnil ty, tak rozhodl se sám, že ji budeš kopnout. Věřil jsi? Tak naťahovalo se to tam nějak, kým to preskúmal, že či to vlastně ruka bola, alebo nebola. A já jsem tam určený, tak Hořka tam už vlastně nebol, nevím ještě kdo přesně, tak vedel jsem si na to, tak jsem išel. Přece jenom takové vítězství Hubené vydřené v závěru jsou taky velmi cené, souhlasíš? Jednoznačně, tak někdy se vyhra 6-1, jako se nám potřebovalo minule s Boleslavou, ale takisto důležitá je tato výhra, keď se to až tak nedarí, nepremením šance. Ve středu nás čeká CSKA Moskva, tak je dobře, že jsme se naladili vítězně na to utkání. Jasné, že to je dobré, tak každá výhra se počítá a každá výhra je důležitá. A teraz, jako hovoríš, nás čeká Liga majstrů, takže už se na to těšíme. Dane, jak náročné bylo dnešní utkání s Opavou? Velmi. Opava přijela dobře připravená, myslím, že takticky hráli velmi dobře. Hráli obětavě, byli dobře na tom fyzicky, takže pro nás to vůbec nebylo jednoduché utkání. A popravdě se nám ani moc nedrželo, ale nějakou silou vůle a potom v posledních minutách jsme si vytvořili velký tlak a šli jsme za tím golem, který jsme nakonec dali. Ten gol jsme dali v 87. minutě. Bylo těžké zůstat trpělivý až takhle vlastně do závěrečných minut zápasu? Pro mě ne, ale myslím si, že někteří jsme se nechávali unést těma emocema, jak asi třikrát bylo video, nebo jsme čekali na video, tak to bylo takový rozkouskovaný, ale ten fotbal je dneska takový, že prostě se rozhodne i v 93. minutě, takže. My jsme moc rádi, že jsme tě viděli zpátky v akci. Jak se cítil, jak se těšil na ten návrat? Tak já se těším moc, samozřejmě už nějaký ten pátek trénuju a čekám na to, až dostanu šanci a doufám, že těch šancí bude přibývat. V příštím utkání ve středu nás čeká CSKA Moskva, zahájíme Ligu mistrů, tak je dobře, že jsme se takhle naladili vítězně zápasem předtím. Samozřejmě je dobře, že jsme vyhráli, ale Liga mistrů je úplně jiný level a samozřejmě my, nevím jestli všichni, ale hodně z nás Ligu mistrů zažila a víme, o čem to je a ta kvalita při vší účtech naší lize je trošku někde jinde, ale my se samozřejmě budeme snažit co nejlíp připravit a podat důstojný výkon, aby jsme byli CSKA vyrovnaným nebo lepším soupeřem. A hlavně na CSKA máme asi jednu z nejemotivnějších vzpomínek. Ty taky jo. Máme, máme, no, máme a to už je hodně dlouho. Super.